Stadio Jiří je dneska na histo. My jsme dbali dobré rady a zešli jsme dohromady. Aby jsme ho devoslavili, vína, piva, hekoláču hožili. Když jste slíbili pořádek zachovat a chcete do rána u muziky tancovat, já s radními to potvrzuji a dnešní hody povoluji. Máme tady za 8 minut divadlo, takže klidně si přejděte přes žebřík tady, ano. Už je nahoře.